chytit za tu pravou nohu, chce zabrat. Pátu zatlačíme špičku nahoru do kopce. Tak, ten tam si na tu pravou nohu, pravou, na tom tu dolní, tu dolní, ten spodní, tu spodní, aby se postavil, na tu spodní, ne na tu horní. Tak, tady na to musíme stát, ne na to.